A já už jdu k chatu, protože tam sedí paní doktorka Lucie Valešová a s ní si budeme dnes v rámci seriálu Návrat z porodnice povídat o možných vadách zraku, které vznikají u nedonošených novorozenců. Paní doktorko, dobrý den. Dobrý den. Pojďme na začátek divákům jenom tak malinko prozradit a naťuknout a navnadit je v podstatě na dnešní téma. A pojďme si říct, jaké vady v souvislosti se zrakem u nedonošených novorozenců mohou vzniknout. Asi bychom si nejvíc povídali o retinopatii nedonošených, což je choroba, která postihuje nedonošené děti přímo vlastně v tom věku těsně po narození a mohou ústit vlastně v těžké zrakové postižení. A druhou věcí, kterou často mají děti nedonošené, jsou dioptrické vady. Paní doktorko, my už jsme tak trošičku načali náš rozhovor, tak pojďme pokračovat. Možná pro ty, kteří neslyšeli, jenom ve stručnosti zmiňte ty dvě nejzákladnější vady, kterých se to týká. Nejzákladnější vada, která vzniká u nedonošených dětí v tom velmi malém věku, je retinopatie nedonošených, která může vyústit vlastně v těžké zrakové postižení, ale také nemusí. A potom další věc, která postihuje nedonošené děti, a to ve věku pozdějším, jsou dioptrické vady. Pojďme se zastavit tedy u té retinopatie. Co to vlastně je, jak tomu máme rozumět, co se v oku děje a co se s tím dá dělat? Když se miminko narodí předčasně, tak stejně jako celé tělo, je i oko nedozrálé, nedorostlé a v podstatě v okrajích není dorostlá sítnice, nejsou tam dorostlé cévy. A my sledujeme ten vývoj, který buď to může být normální, že se to nastartuje ten proces normálním způsobem a ta sítnice hezky doroste, anebo se tam vlastně začnou tvořit nežádoucí cévy, které tahají za sítnici, mohou ji poškozovat a to pak musíme léčit. Když tedy už od začátku
Diváci si i ptali prostřednictvím telefonu. Mm-hmm. Tak, paní doktorko, povídejte. Časté dotazy jsou na to, jak se projevuje u dětí porucha zraku, nebo jestli je třeba jít k nějakému specializovanému lékaři. Pokud se vyvíjí krátkozrakost, která je nejčastější u nedonošených dětí, tak ta se začne projevovat většinou až ve školním věku, což se projeví typickým příznakem, že děti začnou mhouřit oči a při sledování vzdálených předmětů na tabuli. Čili podle toho většinou rodiče poznají, že dítě začíná být krátkozraké. A v tom věku je třeba toto vyšetření. Pak se mi ptají, kdy je vhodné operace dioptrií. Operace dioptrií je vhodná v okamžiku, kdy to dítě je natolik vyspělé, že je schopno spolupráce s lékařem. Mm-hmm. Čili u některého dítěte je to v 10 letech, u některého ve 12. Mm-hmm. To se týká asi těch operací dioptrií. Potom se mě vlastně ptají maminky, jestli je třeba nějaké specializované oční vyšetření už vlastně v časném věku.